teď si uděláme takový krátký videjko, ve kterým kdykoliv řeknu slovo světlo, tak udělám světlo, jo, takže jdeme na to, že na začátek bych chtěl říct, že venku už není úplně světlo, že je tam prostě tma a že tady ve vlaku vlastně to světlo je. No a co, po co nám jde? Jde nám o to, že já potřebuji teďko baterku na mobilu, ale ne baterku jako světlo, ale jako baterku jako procenta, protože abych potom zasvětlo, mohl zavolat taxíkovi, aby jsme se ještě včas domů třeba zasvětla dostali. Takže asi tak. No ale protože je tady strašně velký světlo, tak já musím končit a hlavně Ježíš jde průvočí, já jí řeknu dobrý ještěr. Co to právě provedu? Chceš ven? No, už bude mimo. To nemůžu být. Točíš to vůbec? Jo. Takhle budeme nahrávat hudbu pro revival. Já to doufám, že ne. Tam jenom kokot vrča. Kokot vrča by stálo za to asi. Hele, chceš někdo? Chceš někdo. Já to mám zase nějaký přiblížený. Že si vás nechceš. Chceš vel? No, smrděj, no. No, však. No. Já mi to skvěle. Ale pane Kaisner, prozradíte nám některý z vašich kouzel? Jej. Tak třeba. To vám musím ukázat. Odvedete pozornost divákovi, uděláte, aby necháte ho zmizet vlastně, jo. Odvedete pozornost, musíš odvíct pozornost. A není, prostě není. Jenže, pak je takový kouzlo, odvedení pozornosti. Tady bez těch moc, ty vole. Je to nějak doma. A najednou je, jo, prostě. A ještě se tím tohle je další kouzlo, když si otevřu samý dveře. Čury. Můry. Fuck. Ale on se to nevyšlo, ona mi nepřiletěla zrovna do té ruky, takže uděláme to ještě jednou. Ta noha by tam neměla být vidět, pane asistente. Tak, dále si to ještě jednou. To je čury. Au. Čury, můry, ono se to totiž musí udělat najednou, no, aby to vyšlo prostě ze zaklínadly, takže když se tady bouknu a najednou mě něco přeruší, tak musím znovu. Čury, rozumíte to? Musím to houpe. Nic. Čury, můry, fucky. To je koko. No, tohle nevyšlo, dámy a pánové. Ale pane Kaisner, máte dost zajímavé kouzla. A vůbec nechápeme, jak to děláte. No. Když jste nám řekl, že jsou nám léta praxe. Řekl jste nám, že je prozradíte, ale prostě stejně jsme tady nepochopili, jak to děláte. Takhle. To jsou léta praxe. A hlavně... Jak dlouho už? No, ježiš. To už je těch 18 let. No. A jinak ještě teda, jak jste zmínila, slečno tady. Ano. Slečno Marková. Ještě umím kouzlo přemístění, jo. Je to teda velice náročné kouzlo, ale... Ale byste nám ho ukázat. Soustřiďte se tak jako já. Takhle se zarazím do sedačky. Jo. Zavřu oči, řeknu čury mojí fucky. A během chviličky jsem pryč. Takže čury, můry. Tak vážení diváci, kdybyste mě hledali, jsem tady. Jo.
Můžu to udělat ještě jednou, ale říká. Už teď jako se potím strašně. Takže když budu náhodou hodně spocený, může se stát, jo. Takže zase. Zarazím se do sračky. Čurý. Mury. Fut. Takže prostě jak vidíte. Člověk se u toho prostě hrozně spotí. Ježišmarja. Tak to musí být asi hodně těžké kouzlo, co? Je to těžký jak svině. Ale já tady mám naštěstí ručník. Tady mám ručník, takhle si už tebe připravený, už jste věděl, že to bude promakný. To, po mně to chce každý všude, tyjo. Jo, kouzla, kouzla. Tím tak známý, jo. Kouzla, no, já jsem jako velmi známý kouzelník. I když to moc lidí neví. Sledujte. Tady kolega teďko si bude myslet číslo, jo, a já ho uhádnu. Myslí si číslo od 1 do 5. Je to trojka? Jo. Jo, to je prostě... Teď tady kolegyně. Myslí si číslo od 1 do 10. A je to 7. Hm? No, prostě... Ještě jednou. Teď bude totiž takový kouzlo, že jste v životě nemohli vidět. Jste nikde nemohli vidět. Vidíte ty věci na stole? Já ne. Dáme si to ještě jednou. Pro velký úspěch. Vidíte ty věci na stole? S tímto ručníkem vám dokážu, že se mýlíte. Vidíte je tam? Já ne. Prostě magie. A člověk magii prostě neporučí, jo. Tak tímto končíme, odebírejte tenhle kanál a... Jaký kanál? No, jakože můj channel, že jo, jako YouTube, Aleš Kajzner. Mějte se fajn a čau.